Zdravím lidi, já jsem Žižiš, jsem Rusoro Games a už mám rozhranou hru naenchantovanou, nemám, jdu naenchantovat teď, hraju třeba trojky, soluju to pochopitelně, takže to bude určitě zajímavý. Tak, tamhle někdo se, ne, to už se vystavil předtím, protože tam nevidím tak nějak hráče, a docela by rychle se vystavil, ty jo, takhle vysoko za pár sekund, to jsem došel klasický Hunger Hand potěžení, to absolutně miluju, takže se nějak, no, nevím, jestli úplně chci jíst tady to, zabiju si tady, no, tak rovno potřebuju tu, stringy, takže si rovnou tady zabiju tu ovci pro stringy a najím si tady toho, protože zadám dostatek na to, abych si udělal fakt hodně toho, fakt hodně jablek zlatých, takže nebudu plejtovat to, takže nebudu plejtovat čistý jablka a normálně si něco jiného najím. Tak, každopádně, já bych teď tak nějak šel vykraftit boty, ne, boty si nechci sundat, ano, nechci pokládat ten chat, ježišmarad, jsem se špatný, když jsem vůbec nehrál, jsem se aspoň tam mohl třeba rozehrát někdy nebo takhle, ale bude to zajisté zajímavý. Tak, jestli nějak uděláme plošinku, a snad mě nás ten nějaký týpek, co enchantoval před portem, nepřekvapí. A myslím, jsem, ježišmarad, jsem tak špatný, já se prostě myslím enchanták, už po druhého jsem ho v podstatě mispacenul. Tak, jak se, teď jsem zakrát kliknul na enchanták, to mi neříkejte, že jsem to otevíral, dobrý. Tak, looting, protection 4, to zní zajímavé, tak to si vezmem, to si vezmem definitivně. Co dál, knockback, unbreaking, blablabla. Bla, bla. Boty, Depstrider 3, ok, whatever, berem, ať tam je, yes, yes, protection 4, yes, to jsem dlouho nedostal, takovýhle enchant krásný na boty. A jakože věci mám hodně slušný, jakože fakt jedny z top, ježiš, fakt skoro top věci, co jsem teoreticky mohl dostat s těma věcma, co mám. Na, wow, ok, full protection 4, trošku snížíme, ale teď ta sharpness 3, aby tam aspoň padla, ideálně bez toho knockbacku, protože knockback úplně není odžádám, prosím. No tam je ještě nějaký level mám, ještě nějaká rezerva, jestli sharpness 3, tak pojďme. 24 level, takže jeden snížím a ať tam není knockback, ať tam není knockback, ať tam není, je tam knockback, to si děláš srandu ze mě. OK, zkusím rychle vykraftit nějaký meč. Ano, vykraftím čudítko, super. Vykraftím ještě jeden meč a třeba tam padne zase sharpness 4, třeba i bez knockbacku. OK, looting mám 21 level, což tady asi není úplně nejvíc, ale tak jakože pořád to teoreticky může fungovat, kdybych někdy našel lapis, který jsem vyhodil mezi ten všechny bordel strašný, ježíš Maria. Dobré, tak takže knížka, teď tam padne sharpness 3 na knížku, jo? OK, OK, dobře. Hezký. Takže jsem sharpness 3 knížku a padám pryč. A padám pryč normálně. No to je, tady je lapis, děkuji převelice. A sharpness 3 si dáš, OK, na to už nemám. Ale že mi to padlo na 20. level, to pochybuju silně. Vám to padlo na 20 level a teď ať mají knockback, jestli tam teď byl knockback, dobrý, není tam knockback, takže budu mít sharp na 4 potom, sharp na 4 volá, já se teď ještě tak nějak narychle udělám jablka, udělám si hromadu jablek, udělám si 12 jablek na zhrní a prud na ten ještě nemám, takže to se bude řešit až za chvilku. Tak jsem si zatím položil knockback, protože knockback se jako taky pořád hodí, není to vždycky k zahození, akorát je to špatný, když je to jediná zbraň, která tak nějak je. Tak, udělám si puťáky, to by tak asi bylo co ideální, takže tak. Já nějaký dva hráče, tak je. Pokusím se zabít, ideálně moment překvapení a pokusím se asi targetnout toho Most Eva, protože ví, že aspoň třeba, ok, tak sakra, oni tady jsou najednou. Ano, vypij si úplně všechny poťáky si vypij, ne třeba jenom strenfku. Myslím, že si tady chcípne teammate. Ty jsi taky dobrý teammate, ok, krásný. Ty týpci by mě mohli dost reálně ohrozit, kdyby ten druhý tak nějak se nevykašlal na svého teammatea. Já on ho úplně... já si do toho nebudu angažovat, není můj problém, já nemám vypětý poťáky. Mě nezajímá. Sharpness 4. Potřebujem, abych si udělal pořádnou sharpness 5. Tak a nemáte, dejme tomu, stringy nebo něco nějaký prut rovno, ideálně hozený? Asi nemáte, OK. Takže to na to. Ještě bych si rád udělal... Kovadlinu mám, už jí měli nadhra, takže já jsem se jako toho koně, jsem tady slyšel koně, protože mám dvě sharpness 4, jen takhle v inventáři se mi válili dvě sharpness 4, jo. Tak jako co mám dělat s tady tím, to si spojím s tady tím, abych měl nějaký lepší knockbackový meč, protože já fakt jinýho nevím, co bych chtěl udělat už s levelama tady tu hru, protože fakt už nic nepotřebuji reálně. Ale že bych si chtěl enchantnout, nevím, ale že bych si chtěl enchantnout luk, což jako taky by asi teoreticky fungovalo, ale whatever. Tak. Už jsem se mi trošku vysílal, jestli bych chtěl enchantnout luk. Tak, dobře. Pojďme na mid. Jakože celkem rychle jsem získal full protection 4 sharpness 5. Co si budem? Zabiju dva hráče, už to máme. Tak, tady máme mrtvolu. Pokud teda tak nějaký, nevím, jestli se mi chce jít dolů, ale ten hráč vypadá celkem bytelně.
Takový psych, okay, what, ok, double psych, ok, dobrý, v pohodě, už jsem si řekl, že to by bylo takový, kdybych teď ráně tady toho týpka takhle clean upnul a potom jsem z něj ještě dělal srandu, že mě potom takhle zabije on s jeho druhým teammatem, tyjo, ok, jsem tak rád, že mi to vyšlo, protože já jsem vůbec neviděl toho jeho druhého teammata, tady to bylo hodně, hodně zajímavý, tak, každopádně, já půjdu nejmi tomu někam, tam slyším nějaké blesky. Mám tady jenom jedno sluchátko na hlavě, ale myslím si, že jsem i tak schopný se trošku orientovat v prostoru. Mám jedno sluchátko na hlavě, pochopitelně, protože potom, když mám obě dvě sluchátka, tak to není pohodlný mluvit. Tak, kde to někoho máme? To někoho máme, protože slepice, to ano, to je slepice, to je ta slepice. To je fakt slepice 10 z 10. Tak. Děláme si prut pořádně. Konečně nadhra. Tak máme konečně prut. Mám konečně prut, takže teď už můžu prutovat krásně a ideálně najít nějaký další hráč. Mám 5 kilo, což jako asi dejme tomu plus minus to jde. Tam přesně tam tím směrem, tam něco je, tak já prostě půjdu tím směrem a budu doufat, že tam něco bude. Kudy mě je trošku tady, tak já půjdu dejme tomu. No. Protože to tady, mě tady hráč normálně pro následuje, co to je? Jestli tam přespět, abych vypadal víc vábně pro něj. Chceš do mě jít? Chceš si free věci? Já se trošku dojem, asi bych se neměl dojít. Okej, okay. Teď jsem se nesl... Okej. Okay. Počkej. Dej si jabko, chci. Jop. Jete mi sekundu. Tak, máme tady dalšího hráče. Tak pojď. Okej. Okay. Počkej. To mě neříkej, že mi teď ten týpek sundá. Já jsem se úplně dvakrát teď nesoustředil, protože jsem chtěl si toho hackera zabanamatovat, ale mi to nějak nešlo, takže jsem se tady trošku úplně zpomalil. Takže teď dáme pořádný rematch, týpku. Jsem ten sled úplně dvakrát nevychytal, to si budem. Takže sorry man, potřebuji jít nahoru, abych to healoval. Je mi to líto, ale je to potřeba udělat. A ty si dej chvilku pauzu, prosím tě. Děkuju. Víš, že bys mě mohl podkopat strom a třeba mě schodit. Ale ty na mě budeš mi do toho koukat, ok. Pokusit se vyjít nahoru, teď tím zase můžu, ok. Počkej. Odpal, ok. Já si říkal, že to je nějaký divný ty jeho hity. Já si sakra říkal, že ty hity jsou nějaký divný, ale nechtěl jsem zase accusovat moc brzo, abyste potom mi neříkali, že se vymlouvám pořád. Ale tady ten týpek má reach! Týpek se Sirem Mekaryho skinem. Máte actual reach. A... Pojď sem. Stihni to prosím. Ne, on to nestih, to je škoda. Já bych ho tak úplně brutálně vyrechtil. A on teď může vylíst tím tunelem. Ok, musím vylíst rychle. Já bych ho tak brutálně... Rektnul a dva hekři za sebou do mě najdou, tyjo, to si děláš za mě srandu. Ok, s tím týpkem teď nechci fadit, protože mám docela actual hacky. Sir, jak je bez tak Sir, jak to hackuje. Tak, děkuju. Tak, to by bylo o problém míň. Co to bylo, prostě ten, říkal jsem si, první hity jako dobře, budu dělat, že v pohodě, ale... Já teď mám prostě takový problém s ekrama, že instantně potom, co se to fajtí, tak začnu spochybňovat moje tvrzení o tom, jestli má ten týpek hacky nebo ne, jo. Takže to potom dopadne tak, že i když má úplně blatant hacky jak něco, tak já si prostě to neuvědomím. Jo, nebo že si to třeba uvědomím, ale nechci to prostě tvrdit, protože potom by třeba ten týpek neměl hacky a bylo by to takový docela trafný, kdyby ho hacky uznal, by nic neměl. Takže tak, no, ale tak... to bylo myslím docela dost viditelný, co to bylo za hráče. Tak, co jsem chtěl? Chtěl jsem ještě Flairesku. A co jsem chtěl? Tady jo, to knockback, hezky tady mít. Knockback jsem zde chtěl mít. Tak, a pojďme, tady jsou dva hráči, nevím, jestli se mi do nich chce. Je tady pěkný kopeček, takže bych tam jednoho schodil z toho kopečka a druhýho vyfajtil. Nahodím sem a on nedostává knockback, tak to není úplně ideální. A nepoložil jsem blok na strom, takže teď budu utíkat chvilku. Oni se docela oddělili. OK. Nevěřil to tak úplně, jak jsem chtěl, ale snad by to mělo být nějakým způsobem nakonec.
Ne, než jsem dal ten, on má 6 damage jedním, what? Ten má tak špatný armor. Tak, ty se stáhni, prosím tě. Já se chci to healovat, ježiš. Ježišmara, ty seš. Kdy ty dostala zase knockback 2, ten knockback 2, prosím pěkně, ten knockback 2. Vidíte to na Hypixelu. Tak, konečně nějaký knockback. Já se chci použít ten knockback, to vytvat. Já jsem to ten potion nevypil. Já se tam moc dobře pamatuju, že bych ten potion pil, ale OK, no. Jsem právě spadl, nevím proč. Takže paní se to hýlou, už to dodělat. Asi bez knockbacku. Já je to potom mate, když se snažím hitovat s knockbackem, takže nejsem zvyklý dávat si meč na trojku. Že by to bylo ideálně, nějak se to pořádně naučit. Jak se mohl hitnout, no tak. Ten druhý hit, co to bylo za hit, ten co jsem dal druhý hit. Musí být nějaký double hit, asi double hit, předpokládám, že to byl. Tak pojď. Díky moc kamene za to, že jsi mě zablokoval. Tím stylem, který bys neměl, vyložil, že jsem do něj bugnul, nebo myslím, že jsem do něj bugnul. Myslím si stej. Ale ty, prosím tě, otoč se a bojuj mě. Bojuj. OK, ne doslova hned, co jsem to řekl, ale nikdy ideálně, když zrovna nebudu v takové blbý pozici. Ach jo, on má tak špatné věci, takže... Jestli jí stavko, stejně tě dám damage miliardů. OK, zase takový damage očividně ne. Jsi se trošku podcenil healing. A já mám úplně roztřískaný armor. Jakože fakt... Hodně roztřískaný. A ah, tyjo, zajímavý meč. Na 4, kašlu na to. A ten fialový tým nezdá se mi úplně ideální pro mě momentálně, co se koukám, nepřijde mi to úplně jako tým, s kterým bych se momentálně chtěl utkat, protože pokud to bude tým o 3 lidech, tak jsem pěkně v háji. Pokud to nebude nějaký úplně brutální nubové, který se jenom celou dobu kempili někde v podzemí a mají full iron, to by asi potom byla jenom taková, takový... Ale... no... Řekl bych, že asi nějaký actual věci budou mít, protože tady to se většinou nestává, že by tady tu dobu byly. Nebo taky další možnost, že to jsou prostě jiný týmy, že to jsou třeba dva týmy. Oh, ne vypadá úplně jako zase nepoužitelně, vypadá to zase dobře tady ten tým. Myslím si na ně, že se docela užiju. Konkrétně tady ty dva ironové, dokonce tam jsou hráči vedle sebe, takže quadrakill, pojďme dát ten quadrakill. Šťavnatej, tak pojď ty nejdřív třeba. 6 damage, to je krás, 7 damage, ah, tak, to je jeden, nefajkěte, to jsou moje killy, a ah, vy jste ještě nefajkěli, OK. Ty chcou skočit, nebo ti mám pomoct, já ti pomůžu, neboj. Jdeš k tátovi hned, tak, a těch třetí teammate, aha, ten zjiště na tom je úplně nejhůř ze všech, já jsem se právě myslel, že na tom je dobře, protože má tu diamondovou helmu, ale je na nich ve skutečně úplně nejhůř, tady máš nějakou past, nebo co tady děláš, týpku? Já tady nebudu moc chodit po té zemi, protože bez tak se mi to zmizí pod nohama, když ono se zase tak rychle nedokáže těšit hlína, takže by mě se někdo nebyl schopný podkopat, aniž bych si to uvědomil. Akorát armor se mi docela sničí, což není asi úplně ideální, ale protože co jsou dva hráči z jiných týmů? Jako vypadá to tak, protože no, tak jako jsou úplně daleko od sebe. Minutu 50 left, tak pojďme. A dneska jsem potkal dva hackery ve hře, tady ten hráč. Já si jdu užít těm hráčem nejdřív. Já jdu dělat, že jsem proti němu a jdu tady jeho hitnout. Jo, a já jdu mezi ním zabít tyto hráče, protože s tím hráčem bude ještě sranda. S tím hráčem bude ještě sranda, takže pojďme zabít tyto hráče. Space Doga. Aby to nebyl cross teaming, protože budem pochopit ani jenom poslední dva, on se asi očividně zabije sám, ahoj. Teď by mi tam staknul, jo, OK. Bude dole. Tak pojďme si hrát s Polaky s Fírem. Pojďme si hrát s Polaky, ok, nevím to přečíst ani. Jej. Tak pojď. Pozor na ten border je ničivá věc. Ahoj. Jdeme kvám rádi. Tem. Ahoj. Budeš do mě blátit, nebo ne, tak na sebe budeme koukat. Ok, agresivní. Agresivní. Má těm kyblíkem. Nech pozor na kytky, tady si neprohituješ, ok, občivně prohituje. Tak budem zabít. Počkej. Nějaký border kill, ten se dlouho nedá, nějaký pořádný border kill. Aby mi nedošel bloky, mi dojde asi bloky, bych řekla sakra, tady nepojde, aha, on už je border uzavřený, tak to asi border kill nebude dvakrát, ok.
Jak ho popravit teď? Kolik mám kilů? 13 kilů to jde, 14, 14 kilů. To se dostal dlouho neměl 14 kilovku popravdě ani. Si v poslední době úplně nedávají, hajď, občas to tam položil. Já jsem položil vodu, já jsem říkal, co to sakra je. Jsem se snažil blokitovat. Krásný, ok, doufám, že se tady to líbilo. Už můžete dát like, už můžete dát odběr. A ahoj!